Dobrý večer, vážení přátelé. Už jsem tady zas a čekám na připojení pana Martina Kollera. Teď jsem s ním hovořil po telefonu, má problémy nějak s počítačem, takže to bude muset nějak restartovat. Tak říkal, že během pár minutek to bude hotové a bude se v podstatě bude se mnou nebo s námi moci povídat. Tak než zatím si pan Koller připojí, tak bych se chtěl jenom vyjádřit k tomu, co jsme teďka zjistili s panem doktorem Davidem, který tam zatím povídá se Soňou Zikmundovou o té dnešní demonstraci, která je na Václavském náměstí a je v podstatě proti premiérovi Babišovi a proti ministryni spravedlnosti nově jmenované paní Benešové. Víte, já osobně nechápu tyhle ty lidi a víme, kdo je zatím. Milion chvilek vznikla z ničeho nic a najednou měla spoustu peněz a když se rozkrývalo, odkud berou peníze, no tak oni jsou napojení na další neziskovky, především na velmi bohatou neziskovku Člověk v tísni a Evropské hodnoty a oni si mezi sebou přeposílají právě takhle peníze a bojují za naše peníze, protože Člověk v tísni dostává 1,5 miliardy ze státního rozpočtu a přesto a přitom bojuje proti naší republice a proti našim lidem. Já bych jenom řekl, že jak já to vidím, tak tito lidé jsou v podstatě hlásnou troubou demobloku. Taky Kalouskové různí a různí Gazdíkové a další z těch z tohohle toho demobloku, tak na těch jejich vystoupeních a demonstracích hovoří. A je to jenom známka dvou věcí. Za prvé, že ten takzvaný demoblok, to znamená TOP 09, KDU, ČSL, STAN, nedokáží, především tyto strany, nedokáží přenést přes srdce volební porážku. A co víc, já jsem stoprocentně přesvědčen, všichni si pamatujeme, jak byly ty volby minulý před teda v roce 2017, ty volby do sněmovny, že to bylo jakési podivné, tak jsem přesvědčen, že se tam tyto strany dostaly pod cinknutím a podvodem. A oni chtějí právě přes tu ulici, přes ty demonstrace, chtějí v podstatě anulovat výsledky voleb. Oni chtějí udělat něco podobného, co se dělo v roce 2014 na Ukrajině. Oni chtějí puč. Chtějí, aby pod tlakem rezignoval premiér Babiš, aby rezignovala, tím pádem padla vláda, aby byly buď předčasné volby, kde doufají, a já jsem přesvědčen, že zbytečně a marně v lepší volební výsledek, anebo ještě lépe, aby byli najmenováni do těch funkcí a mohli stejně tak rozkrádat náš stát, jako rozkrádali právě tyto strany 20 let. Tím nechci říci, že za Andreje Babiše se to neděje. Děje Andrej Babiš, to je člověk, proti kterému jsem brojil od samotného počátku jeho vstupu do politiky, protože tvrdil jsem, že díky Andreji Babišovi je tady berluskonizace České republiky, protože on taky ovládá média, stejně jako v Itálii Berlusconi. Nicméně volby dopadly tak, jak dopadly. A my, nám, kteří jsme odpůrci Andreje Babiše a hnutí ANO, protože to nemá žádný program, nemá žádnou vizi, s ničím nepřišlo. Vímte si jenom už, že tato koalice, zoufalá koalice, vyměnila 7 ministrů. A to, jak dlouho vládne, jak je to dlouho, co se ustanovila, teď 7 nebo 8 měsíců vládla stará vláda Andreje Babiše, protože se nebyla schopná domluvit o koalici. Takže
kde jsou ti odborníci, které sliboval, tak mě nikdo nemůže dávat za vinu, že bych byl já, který by chtěl adorovat nějakým způsobem Andreje Babiše. Ale na druhou stranu výsledky voleb dopadly tak, jak dopadly, volby dopadly tak, jak dopadly. A tyto demonstrace tak nemají vůbec žádný vliv na to, aby se něco změnilo. Ono to dopadne tak, jako to dopadlo blahé paměti. Pamětníci si to určitě pamatují, jak byly demonstrace, které tehdy vedl pan Svěrák a podobní, děkujeme, odejděte. Bylo to v době, kdy byla opoziční smlouva mezi ODS a ČSSD, která se mi taky nelíbila, abych se přiznal. Nicméně byly ty demonstrace a za chvilku utichly. Ono tohle to utichne taky. Největší, řekl bych, neštěstí je, že na rozdíl od těch profesionálních demonstrantů, kteří například protestovali 25. dubna na akci SPD a těch vlasteneckých stran na Václavském náměstí, tak tam byli ty profesionální demonstranti, kteří předtím protestovali proti Robertu Ficovi v Bratislavě, předtím proti Mezinárodnímu měnovému fondu, zkrátka všude tam, kde se má něco protestovat, tak tam se objevují. Tak tady ti, teda samozřejmě i toho 25. tam byli různí lidé, kteří nebyli zaplaceni, ale kteří si mysleli, že dělají dobrou věc a přitom jenom ukazovali svoji duševní úroveň. Takže tady je opravdu o to horší situace, aspoň pro mne, co lidí si myslí, že tím něco změní. Nezmění tím vůbec nic. Vůbec nic. Kde byli tito lidé u voleb? Ti asi k volbám nepřišli. A jestli přišli, tak jich je tak málo, protože jestli u voleb bylo u parlamentních voleb 66,6% lidí a oprávněných voličů je 8,5 milionu, tak těch, řekněme, 5 milionů lidí nebo 5 milionů 200 tisíc lidí nějakým způsobem rozhodlo. A 10 tisíc lidí chce teď měnit vůli 5 milionů lidí. Takže takhle to vidím. Pan Koller stále ještě není online, asi mu to nejde, takže nevím, jak mu to bude dlouho trvat. Já jsem skončil pořad s panem doktorem Davidem o něco dříve a musím vysvětlit, proč jsme to museli udělat tak, jak jsme to udělali. Já jsem panu doktorovi Davidovi volal v době, kdy jsem se domlouval na pořadu, v době, kdy jsem měl obsazené jeden den v týdnu. A pan doktor David říkal, že se musí nejdřív se svým týmem volebním poradit, kdyby k nám mohl přijít. No a protože se nemohl nějak dohodnout, tak já jsem se musel domluvit s dalšími hosty, abychom to dali do programu a vy jste se na to mohli připravit. No a nakonec vyšlo, že by to bylo ve středu. No a pak se už po té naší dohodě ozvala televize Nova, která pozvala pana doktora Davida na debatu. No a samozřejmě, i když máme stále víc a víc posluchačů, tak s televizí Nova se nemůžeme srovnávat, tak dával přednost televizi Nova. Tak z toho důvodu jsme se dohodli, abych ještě před volbami tady mohl vystoupit, tak jsme se dohodli právě na úterý od 17 hodin před panem Martinem Kollerem. A tady já to tady zkusím ještě, ale jestli to náhodou nebude fungovat. Ne.
nefunguje. Tak to nevím, jestli to vůbec pan Koller dneska rozeběhne. Říká, že už se o to snaží delší dobu. Já jsem s ním těsně před vysílání hovořil telefonicky, takže já budu zatím pokračovat v povídání. Vrátím se ještě k tomu, co jsem se dozvěděl o mezi tím o té aféře rakouské, tak tam v podstatě dneska vyšla zpráva na rakouských médiích některých, že to přezkoumával to video rakouský soud a nenašel tam žádný trestný čin, nenašel tam vůbec nic špatného. Byl to nezávazný rozhovor. A přesto vicekancléř Strache okamžitě rezignoval i tedy na žádost kancléře Kurze ministr vnitra Kinkl a ten kancléř Kurz vyhlásil předčasné volby. Co by se muselo stát České republice, aby politik při prvním náznaku pochybností, byť to nevypadá, že by to bylo něco závadného, spíš to byla neskušenost toho politika, protože on tam předtím politiku nedělal, tak nebyl zkušený, protože zkušený politik by do takové pofiderní záležitosti vůbec nešel. A tak přesto okamžitě rezignovali a rezignovali všichni svobodní. Já jsem přesvědčen, jak jsme se o tom bavili s panem Davidem, tak já jsem přesvědčen, nebo bych chtěl věřit tomu, že rakouští voliči v pátek a v sobotu, oni to budou mít, já nevím, myslím, že jenom jeden den v Rakousku, takže v těch evropských volbách ty svobodné, kteří jsou protimigračně zaměření, jsou zaměření proti islamizaci Evropy, tak jsem přesvědčen, že uspějí taky. Na druhou stranu pan doktor David tady prohlásil, že čekal daleko větší, horší útoky od mainstreamu a od těch demoblokátských stran a podobných. A to se jaksi nedělo. A takže se potvrdila slova moje, která jsem říkal už minulé pondělí, tedy před pondělí před týdnem, kdy největším nepřítelem opozice nebo alternativy je alternativa sama. Největší útoky na SPD nepřichází od mainstreamu nebo od politiků typu Kalouska nebo Fialy, myslím Petra Fialy z ODS. Největší útoky přicházejí z takzvané alternativy. Největší útoky na SPD opakovaně zveřejňuje Aeronet. Opakovaně útočí na SPD ve svých pořadech. A už tady máme pana. Tak. Dobrý večer, už se slyšíme? Ano, už se slyšíme. 14 minut se připojuju na Skype. Tak to je teda hrozný, ale slyšíme se dobře. Takže, pane Kollere, dobrý večer, vítám vás ve Svobodném rádiu. Dobrý večer všem, omlouvám se za technické problémy. Technika občas vítězí nad člověkem, ty je to známé. Tak, nepůjdeme rovnou k tomu, k nejdůležitějšímu. Pane Kollere, co říkáte, prosím vás, na vyjádření toho regionálního oblastního šéfa ODS, pana Langa, na tom Facebooku. Já když jsem to četl, tak jsem nevěřil vlastním očím. Prosím vás, já nesleduju Facebook, tak jsme hned vedle. O tom ale už psali i na mainstreamu, jak ten člověk psal, že za to, že prezident Zeman podepsal církevní restituce, takže by ho podříznul jako svini, vyšťavil a ty sračky spálil. Teď cituju ten jeho článek, který on zveřejnil.
Tak to je vidět úroveň české politické scény, kam jsme se dopracovali. No. Takhle se snad nevyjadřovali politici ani v době protektorátu Čechy a Morava. Prostě dnes vidíme růst akorát hlouposti a sprostoty. Zdá se, že to je průvodní jev současné demokracie. Bohužel, ale on to nevztahoval, on čel ještě dál. On zároveň řekl, že všichni poslanci, kteří pro zdanění církevních restitucí, které já tvrdím nebyly restitucemi, ale darem státu, takže nejsou lidi a že jsou zvířata a jako zvířata nemají právo žít a měli by se povraždit. Jak říkám, no to je otázka hlouposti a sprostoty a v zásadě je to trestný čin, že? Protože se tady vyzývá k vraždění. Ano. Pan Ovčáček samozřejmě už uveřejnil, že podával, zřejmě on říkal, že se s tím, že už o tom informoval policii, ano. Takže počítám, že bylo podáno trestní oznámení. Ale my jsme svědky před těma volbama evropskýma, pane Kollere, i afér jinde. Podívejme se na Rakousko s panem Strachem. Jako, podívejte se, to je jedno s druhým. Tady se vytváří určité napětí a řekl bych nátlakové akce, které mají nějakým způsobem ovlivňovat voliče. Jestliže někdo vyhrožuje tamhle vražděním lidí, kteří chtějí zdanit církevní restituce, musíme se ptát proč. Pokud někdo vytváří nějaká jiná hnutí a ovlivňování občanů u sousedů, zase musíme se ptát proč. Já osobně jsem toho názoru, že církevní restituce tak, jak byly provedeny špatně a je to otázka, je to další z otázek, přesně řečeno, ke kterým se měli občané vyjádřit v referendu. Tečka. Jenomže, jak známo, tak i přes snahu SPD prosadit aspoň projednávání referenda, tak to k ničemu nevedlo, protože oni zkrátka referendum nechtějí. Pan předseda Senátu Kubera řekl, že jakmile přijde ze sněmovny jakýkoliv návrh zákona o obecném referendu, takže Senátem neprojde. A protože se jedná o ústavní zákon, tak to Senát zkrátka zablokuje. No vidíte, no a jsme u toho, jak je možné, že lidé takovéhoto člověka zvolí. No, to je otázka. Protože já vám to řeknu, na určitých webech se říká, a říká to i mainstream, když nesouhlasíte se Senátem, tak nechoďte k volbám. Nesouhlasíte s Evropskou unií? No tak proč byste chodili k volbám? No to je přesně ono, aby se tam dostali takovýhle hajzlové. Jak do Senátu? Tak. Já to řeknu na rovinu, podle mého názoru Senát je přežitek, který se měl dávno zrušit. Ano. To je stejně důležité, řekl bych, minimálně z úsporného hlediska, jako otázka referenda. Zrušit Senát a prosadit referendum. Proč je český volič tak hloupý, že toto neprosazuje, je skutečně otázka. Zrušení Senátu... Jsme, jak známo, nejzaostalejší z hlediska referenda v celé Evropské unii. Ano. My jsme jediný stát, který ho nemáme v Evropské unii. I když, popravdě řečeno, ono se referendu využívá, protože žádný ten eurohujerská vláda těch států ty referenda nemá ráda. Ale takže se využívá sice výjimečně a omezeně, ale využívám je, nemáme vůbec. Protože se toho bojí jak čert kříže. A pak se tvrdí, že jsme demokratický a právní stát. Nejsme. Což já tvrdím dlouhodobě. Pane Kollere, další taková věc, která by mě zajímala. Teď se zase začalo říkat o tom, že ona, ta Vlastenecká fronta, která má velkou šanci uspět v těch eurovolbách, takže
tady ten říká, že nám pošle, v Salvini nám sem chce poslat migranty, ta Marine Le Pen a hlasovali ty její poslanci pro dvojí druh potravin a tak dále, tak dále. To jsou věci, které bych řekl, jsou nepodstatné. Pro nás teda je podstatné, jestli tady jsme odpadním košem Evropy, co se týče potravin, ale není to taky tím, že naše vláda stanoví špatně podmínky, které by museli dodržovat ti potravinářské obchody, ty řetězce? Dívejte se, já bych řekl, že to se dostáváme někam do doby, než jsme vstoupili do Evropské unie, a připomenout si teda hlas cizáckých zájmů, kterým je pan Telička. Kdysi, jak známo, velký sociální demokrat v době, kdy se tedy připravovalo přijetí nebo vstup naší republiky do Evropské unie. Poté za to, jak obhajoval české zájmy, dostal koryto u Volkswagenu. Poté pracoval u Bakaly, poté pracoval pro Babiše, jeho kamaráda. No ale stále a vždy pan Telička pracoval pro cizí zájmy proti této zemi. Já jsem viděl, po Praze jsou vylepené po metru poutače a Telička tam píše, jak 28 let pracuje pro Českou republiku. Za celou dobu, co jsem ho zaregistroval, podle mého názoru nikdy nepracoval pro Českou republiku, ale vždycky proti ní. A typickým příkladem jsou právě přístupové podmínky naší republiky do Evropské unie, které Telička vyrobil tak úspěšně, že jsou nejhorší, opravdu nejhorší, snad nevím, jestli snad je to srovnatelné s Ukrajinou, které vůbec bylo možné vytvořit pro tuto zemi. Vedou k poškození a ničení českého zemědělství, masivním dovozu cizích zemědělských produktů, dovozu všelijakých svinstev místo potravin a podobně. No a vidíte, a lidé tomuto člověku také dávají hlasy. Tak se potom nemohou divit. Na druhé straně řekl bych, že kvalita potravin není asi to nejhorší, co nás pálí. Taky bych řekl, že to není to nejhorší. Nejhorší jsou ty všelijaké zákony, které připravuje Evropská komise, které nás v podstatě nám omezují, ale tak, že velmi svobodu. Vemte si, že oni nám zakazují se ozbrojit, nebo chtějí nás odzbrojit, abychom se nemohli bránit. Notabene, víte, že minulý týden bylo ve Švýcarsku referendum a Švýcaři zpřísnili zákon na získávání a držení zbraní sami v referendu. Chápete to? Já to nechápu. Já to chápu naprosto jednoznačně, protože se jim tam spou různí migranti a těm je třeba zabránit, aby se ozbrojovali. Ale to platí i na místní lidi. A kdo je místní člověk? Švýcar. To se velmi pletete ve chvíli, kdy získá občanství jim imigrant. Ano, když získá občanství. No, jsme u toho. Ano, to je pravda. A to je přesně zase, co dělá Evropská komise. Evropská komise nám taky přikazuje a podepsali to teďka, takhle to řeknu. Co říkáte na trestní oznámení, které podala Kateřina Konečná na SPD, která ve svých novinách předvolebních uvedla, že Kateřina Konečná a všichni čeští europoslanci až na tři, jeden byl proti, to byl pan Payne, a dva se zdrželi, tak všichni hlasovali pro, já to říkám, nadřazenost Afričanů nad Evropany. No, africká deklarace. Ano. A jako proč paní Konečná podává trestní oznámení, kdy to nahlasovala pro tu africkou deklaraci, co já vím? Ona dává trestní oznámení pro pomluvu, protože prý to není pravda, že oni pro migraci nehlasovali, protože tam se nehovořilo o migracích, ale já jsem tady měl k dispozici a četl jsem tu větu, která tam jasně prokazuje, že ano. Tak já ale nevím. Tady vůbec nejde, jestli jde o migraci, to je prostě rasismus. Jestliže někdo nám tady chce dělat jaksi zvýhodněnou africkou rasu, tak rasismus je podle mého názoru ještě horší než nějaká migrace. K tomu jako
to paní Konečná udělala to, co udělala, teď se z toho snaží nějak vykroutit, protože pochopila, že si tím asi moc voličů nezískala. Nebo spíš soudružka Konečná. No a nemůžeme se divit, i celá Evropská unie je takový podivný soudružský tvor. No, právě. Ale teď jsem se měl pana doktora Davida a bavili jsme se i o tom, jak ti europoslanci hovořili, a to jsou vrcholní představitelé, že tam jasně s úmyslem zničit suverénní evropské státy a udělat z nich kolonie, ne kolonie, gubernie. No to je v podstatě to samé, gubernie, ruský výraz, že? Ano, ale... Gubernie byly vlastně součástí Ruska, které měly gubernátory. To jako, já bych výraz gubernie moc jako nepoužíval, protože gubernie byly standardní právní otázka a byly to právoplatné součásti ruského impéria. To já bych spíš mluvil skutečně o těch koloniích. No, protože tady by nevládli volení politici, ale dosazení úředníci a takhle to oni chtějí a to o tom hovořil nejenom opilec Juncker, ale hovořili o tom i podle toho, co tady bylo řečeno, i další a další. A teď máme před těmi evropskými volbami a na Václaváku dneska tam řve 10 000 lidí, 50 údajně. Ono to bude sice nadsazené, ale řekněme několik desítek tisíc. Několik desítek tisíc, ano. No, to je jedno. Já jsem... Tak má to vůbec smysl? Oni chtějí změnit volby? Já nevím, jako oni se tam ale zabývají podružnými blbostmi, hlavně co tam řvou. A mě by zajímalo, jestli vůbec vědí, proč řvou. No, ono se jim nelíbí, že jmenoval Andrej Babiš paní Benešovou ministryní spravedlnosti a pan prezident Zeman to podepsal. Proto žvou. Za nezávislost justice. Řekněme si to na rovinu. Je to vůbec důležité? Já jsem přesvědčený, že není. A řeknu proč. Já taky. Protože... To je prostě mnoho povyků pro nic. Jestli je... ministryní spravedlnosti Benešová, Válková nebo Kýs, Fras, jak říkají Slováci, je to podle mého názoru téměř lhostejné. Ono to vyjde na stejno, protože ten ministr se víceméně stejně musí držet zákonů, když je bude jaksi porušovat okatě, tak je stíhatelný na rozdíl od soudců, kteří prakticky jsou nepostižitelní. Nevidím velký rozdíl, kdyby tam v zásadě byl kdokoliv a podle mého názoru celé to show má jeden hlavní důvod zakrýt věci, které jsou jinde. A řekl bych, že první, co má zakrýt, je fakt, že naše vláda potichu, jak banda zlodějů, prodala naše litium arabské, teda pardon, australské těžařské společnosti, za kterou stojí naše známá krvavá Madla Albrightová. Ano, je to tak, o tom se přestalo hovořit. Já jsem se o to zajímal, protože my jsme to v podstatě my jsme s tím přišli první, už ještě když to nevěděli ani politici, ani nikdo, ale teď jsme zjistil, a to se vás ptám, co na to říkáte, jak je to vůbec možné, ještě starý parlament, stará sněmovna, měla týden před koncem volebního období mimořádnou schůzi a usnesla se většinovým hlasováním, že vláda, tedy tehdy ještě Sobotkova vláda, musí zrušit to podepsané memorandum s Havlíčkem, tím ministrem průmyslu, který byl na jedno použití, aby to podepsal, to memorandum. A přesto se úplně v klidu prodala státní firma Geomet, která měla před těžební právo a dělala tam před ten průzkum geologický, se prodala právě té australské firmě i s tím před těžebním právem. A my s tím teď už nemůžeme udělat vůbec nic. A to je to svinstvo.
No a proto se dělá kravál, aby to lidé jaksi přehlédli úspěšně a starali se o Benešovou nebo kohokoliv jiného, kdo bude a nebude ministrem spravedlnosti. Ale říkám, to je přesně ono, tam, kde není referendum, protože řekl bych, že něco takového jako prodej toho lithia, to mělo taky odsouhlasovat referendum. Tam, kde není referendum a tam, kde vláda pohrdá občany, tak je to přesně oný výsledek. A když se podíváte na volební průzkumy, ať už jsou cinknuté více nebo méně, tak zjistíte, že tam stále vede ANO našeho údajně nejlepšího premiéra od roku 1990, který samozřejmě za to nese plnou odpovědnost, za tuhle sviňárnu. To je horší, než když jsme pustili a nechali vyrabovat naše zásoby uranu na sovětské jaderné zbraně. Tehdy jsme za to aspoň dostávali zvýhodněnou ropu za lepší ceny a zemní plyn. Zatímco toto je vyložená lumpárna, já bych to označil téměř za kriminální čin. No protože ano, podle toho původního memoranda hovoříme o 2 až 3 bilionech korun zisku při vytěžení celého toho ložiska, tak podle toho původního memoranda český stát měl dostat pouze 13% z výtěžku. Ale, to jsme přesně u toho, to je vyložená loupež. Ale ono to jde ještě hůř. Víte, co jsem se dočetl, jak se to dělá? Tak, jak se to udělalo s venezuelskou ropou před vládou těch socialistů Madury a před ním toho Cháveze. Tam si Američani udělali smlouvu taky, že jim budou dávat asi 3% z výtěžku z prodeje té ropy venezuelské, ale oni tam dali firmu, která tu ropu těžila a prodávala ji za strašně nizouškou cenu dceřiné společnosti. A z té nizouské ceny teprve tomu státu dávala ty pitomí 3% a ta dceřiná společnost to potom prodala 200krásobně víc, ale zisky už šly samozřejmě do té nadnárodní korporace. A toho já se obávám, pane Kollere, i u lithia. A co můžete čekat jiného od našeho oligarchy, kterého lidé nadšeně volí? To je, pro mě je to záhada, já nevím. Vysvětlete, proč ho volí, pane Kollere. Já nevím, já jako čekám na výsledek voleb, abych si ujasnil, co vůbec jsou Češi za lidi. Já už nevím, co bych tomu dodal. Jestli zvolí takového člověka, za kterým je takováhle lumpárna, tak už opravdu není co dodat. No já jsem teď, já nevím, doufám, že jste četl taky ty prognózy volební teď do Evropského parlamentu. Tak tam se odhaduje, že vyhraje ANO a bude mít 6 poslanců. Piráti 4. A teď mi vysvětlete, co vede lidi k tomu, že volí Piráty. To já nevím, podle mého názoru by otázku Pirátů měl řešit soud, který by měl postihnout už od úředníka, který umožnil zaregistrování politické strany, která jejíž název sám o sobě je propagací organizovaného zločinu. No tak oni ty pirátské strany jsou po celé Evropě, jo? Ve Švédsku jsou, to já vím. Nemůžu si pomoct, slovo pirát je naprosto jasné. Ano. Je to zločinec. Je to zločinec. A jestliže někdo si postaví stranu, která je svým názvem vlastně propaguje organizovaný zločin, tak by měl být postižen a tato strana by neměla být nikdy zaregistrována. Natož, aby měli takové preference, protože podle těch volebních preferencí by tam měli mít 4 ty poslance. Samozřejmě, jak poslanci ANO, tak i pirátský, tak to jsou eurohujerští, to jsou vítači. A to jsou v podstatě slouhové cizích zájmů, ano. Jak já tomu říkám, jako slovo hujer, jako dobře, no, nejsme někde v hospodě 4. kategorie, ale tady je zásadní problém, že lidé volí strany, které je vedou do chudoby a ponížení a otroctví. Ano. A volí je dobrovolně. Já si říkám, no tak si to asi ty lidi zaslouží. Já vím jenom, že s tím se svezou i lidi, kteří ano, si svezou,
protože nedokážou ty blbce přesvědčit, když to řeknu úplně na rovinu. Dál tam je otázka, další otázka k ODS, které se tam v těch odhadech mezi dvěma a třemi poslanci, stejně jako u SPD. Myslíte si, že ta aféra s tím panem Langem, kterou bude řešit prý, předseda se vyjádřil, že to bude ODS muset řešit, ale v první řadě by si to měla vyřešit ODS v Jesenici sama. Já teda nevím, kdybych já byl předsedou strany a někdo z těch straníků by tady vyhrožoval prezidentovi, že ho musí podříznout, že by se měl podříznout jako svině a ta nepoužitelná krev spálit, tak já bych ho okamžitě vyhodil. No tak to by muselo patrně být jiné vedení ODS, než jsou Fiala, Němcová a spol, že to jako, co můžete čekat od těchto lidí, co můžete čekat od lidí, kteří vyštvali Václava Klause mladšího, co ale... můžete čekat od lidí, kteří ho chtěli nahradit s prostákem, starostou z Řeporí, kdy to je přesně ta vyjadřovací úroveň, jako Novotný v Řeporích, který, no. Z kterého se může nadšením zbláznit Topolánek, který uráží oběti druhé světové války, no tak prostě ODS dneska je úplně jiná ODS než za Václava Klause. Jako to je dneska strana primitivní zprostoty. Tehdy to byla strana, která měla tendenci být stranou, řekněme, elitní, možná, že se to každému nelíbilo, ale tak to bylo dneska. To je strana, která se pohybuje vnějším projevem na kanální úrovni, je to hamba, ostuda. No ale to máte i u Pirátů takhle, podívejte se. Ale to o Pirátech nemá cenu se bavit. To je strana, která je uměle vytvořená a protinárodní. Nemá žádnou tradici. Je to strana řízená muslimem z Belgie. Ano. Tam není o čem se bavit. To strana, která propaguje organizovanou trestnou činnost už svým názvem. To, o těch nemá cenu se bavit. Jo? To je skutečně to úplně nejhorší, co existuje. V Německu se dostali do parlamentu ve volbách akorát jednou. V Německu, které je zhlouplé europropagandou, v Německu, které žije z Evropské unie a zrabování okolních zemí, tak tam se dostali do Piráti do parlamentu akorát jednou. Já doufám, že tady taky. No, já nevím, jestli český národ už si nevypil úplně hlavy pivem a koukáním na televizi, když hlavně teda na ČT, když vidím, jak lidé volí. Je to zoufalý. Pak tam bylo právě ODS a SPD mezi třemi čtyřmi, teda až třemi, některé odhady mluvili dokonce i o čtyřech, ale byly tam i odhady, že KSČM budou mít dva mandáty. A já si říkám, sakra za to, jak se předváděla její volební lídr, paní Konečná, takže by ji ještě někdo volil? Ale asi určitě, tam je určitá skupina zase zájmová, která je navázaná na Filipa a Dolejše, což už nejsou dneska žádní komunisti, to si řekneme na rovinu, pro ty je název KSČM akorát firemní cedule, za kterou si udělali vlastní firmu, která se zabývá podlézáním Evropské unii a našemu oligarchovi, jako současné vedení KSČM nemá s nějakým komunismem a s jeho idejemi vůbec nic společného. Takže se nemůžeme divit, že soudružka Konečná, která od 18 let se pohybuje ve vrcholné politice jako protekční spratek, se to dopracovává tak daleko, že hlasuje proti vlastní zemi. Musím říct, že mě teda neuvěřitelně zklamala, protože jsem přeci jenom si říkal, že jsou slušní komunisté nějací a nepodrazí vlastní zem. No, řekl bych, že soudružka Konečná už na vlastní zem dávno kašle. Jo, a výsledky jsou naprosto jednoznačně viditelné. Já jenom žasnu. Jo. Taky si všimněte, že všude se zabývala takovými důležitostmi, jako je různá kvalita potravin, ale o svém hlasování pro africkou deklaraci ani necekla. No, to je prostě stejné špinavé pokrytectví jako soudruh Keller za ČSSD,
vzorový evropský socialista, který píše ohnivé články, co by se mělo, jak by se mělo, jak to ta Evropská unie dělá špatně, a když dojde na hlasování, tak hlasuje vždycky pro Evropskou unii a pro naší zemi. Ano, máte pravdu, on to vysvětloval, já jsem četl jeho vysvětlení, že to jsou neustálé lži, on vždycky něco provede a pak se z toho snaží vylhat, když to řeknu na rovinu. To je, já vnímám Kellera jako pokrytce, který může závodit s Halíkem. No naštěstí už se nehodlá kandidovat. No tak už má asi takové koryto, že už mu to ani nestojí za to. Jinak tady jsem dostal teďka informaci, že teď se objevilo informace, že předseda ODS toho Langa toho už vyloučili z ODS. Takže to jim to trvalo. No jo, no tak jako to už nešlo přehlédnout, kdy to oni měli přece takovýhle sprostáckých útoků plno, že jo. No ale podívejte se na toho. Na toho to není první případ. Není. Vy jste, podívejte se na to Polánka. No kdy to o tom jsem mluvil, že on prosazuje přece sprostáka z Řeporí, že z něho celý diví a chtěl, aby sprosťák z Řeporí nahrazoval Václava Klauze mladšího, jako to je úplný výsměch. No, to je opravdu. Mimochodem, já si vždycky říkám, jestli už můj spolužák mě na to Polánek tak zaloupnul, nebo předtím, když vyleze někde na veřejnost, jestli teda se tak strašivě opí, nebo co se s ním děje, že některé jeho názory na to už se opravdu nedá koukat. No, to je taky pravda. Pane kolego, další taková věc, a teďka se vrátím na váš ránk. Já jsem četl nedávno a velice mi to zajímalo, že Vladimír Putin ve svém projevu, bylo to jako v reakci na eskalující se napětí u Iránu, protože tam už je připraveny nějaký letadlový lodě a 120 tisíc vojáků a tak dále, tak on potom prohlásil, že Rusko zavádí už do výzbroje nové laserové zbraně. Nové laserové zbraně. Já jsem znal laserové dělo, které bylo kdysi ve vesmíru, ale nemáte ponětí, co to je nové laserové zbraně? Já jsem tomu nerozuměl. Tak laserové zbraně se testovaly ve Spojených státech, v Sovětském svazu, později tedy v Rusku, ve Spojených státech, i v Německu, v Číně. Laserová zbraň je prostě zbraň, která využívá, abych tak řekl, principu laseru k ničení cílů. Jestli má Rusko nějaký typ nový, což může být, že pokročil ve vývoji dál, no tak ho má, no to není nic nereálného. Jediný problém laserových zbraní je v podstatě v tom, že potřebují dostatek elektrické energie. Tak, to je jediný problém, který vzniká. A pokud je toto vyřešeno nějakým způsobem, tak proč by nemohli mít zrovna Rusové jako jedno z technologických velmocí světových laserové zbraně? Jako. Další, co jste říkal na paní Šlechtovou, bývalou ministryni obrany, která prohlásila, že o těch vrtulnících, zatímco jde úroveň těch vrtulníků dojednávaná dolů, cena jde nahoru. My jsme se no, o tom jak už může jít úroveň vrtulníků dolů? Technologická úroveň těch amerických vrtulníků je v podstatě přesně známá. Ten evropský vrtulník z Itálie, to je v podstatě upravený civilní typ, který neslouží jako bojový a ozbrojený v žádné armádě. Tak já nevím, o čem paní Šlechtová blábolila. Myslím, že by se měla vrátit ke svému psu, a protože to tak odpovídá jejím znalostem, a nevyjadřovat se k věcem, kterým vůbec nerozumí. I ta cena, že stojí jeden vrtulník miliardu, odpovídá? Ale vrtulník nestojí miliardu, to je první věc. Vrtulníky mají tu cenu ještě, přesně řečeno, ještě tu cenu nemají ani dojednanou. Tady jde o otázku kupní ceny a potom provozních cen těch vrtulníků. Když se na to podíváme obecně, tak finančně vychází z hlediska nákupu výhodněji typ UH-1Y od firmy Bell, z hlediska provozu
vychází výhodněji typ UH-60M od firmy Sikorsky, a to poměrně výrazně. Takže je v podstatě otázka za prvé, jestli ty vrtulníky budou sedět nebo létat. To je první. A potom je to otázka teda dalších součástí toho takzvaného balíčku, protože se nekupuje holý vrtulník, kupuje se vrtulník s náhradními díly, výzbroj, já nevím, vším možným výcvikem pilotů, techniků, technickým vybavením a tak dále. Oni tam jsou ty nabídky různé, včetně náhradních motorů a tak dále, takže ona ta cena se poměrně složitě jak si určuje i z hlediska uživatelů. Faktem je, že ten typ UH-60 má víc místa, uveze víc lidí. Typ UH-1 Y, ten má zase vyšší stoupavost. Oba ty typy mají svoje klady, svoje zápory. Řeší se otázka, se objevila teda, jestli by se neměly ty vrtulníky brát z Polska, kde se vyrábí ty verze toho UH-60, která má označení S-70. Tady je zase problém spíš v papírech, protože Poláci by ho teoreticky mohli dodat levněji, ale na druhé straně naše vláda celkem rozumně preferuje systém vláda-vláda, protože jinak se utopíme v byrokratických tahanicích Evropské unie, a pokud bychom to tedy chtěli brát od Poláků přes Spojené státy, tak tam chybí nějaká dílčí certifikace, která není hotová, co já tedy vím. Tak další taková věc, která mě zaujala, a těšil jsem se, že se na vás zeptám. Nedávno jednali Merkelová, prohlásila, když jednala s Macronem, že by Evropská unie měla začít vyrábět vlastní vojenskou techniku, a to nejenom nějakou tu, ale včetně i letadel a tak dále. S tím je vyrábí. A oni, Američani, už začali hned vyhrožovat sankcemi, a pak bylo řečeno, že Evropa je vyzbrojována z 81% pouze s americkými zbraněmi, a oni to chtějí změnit, aby si vyráběli sami. Já bych řekl, sami. Že většina toho s prominutím, co jste teď pronesl, jsou nesmysly. Za prvé, Evropa není 80% vyzbrojována americkými zbraněmi, to je blbost. Já to tak Tady se objevilo tvrzení, že v Evropě je 60 tisíc amerických jaderných hlavic, a Američani jich tolik nemají vůbec ani dohromady ze vším všude a kdekoliv. Ne, já jsem se to bylo 6 tisíc. No dobře, já si na to vzpomínám, že jo. A Evropa vyrábí prakticky všechny druhy jaderných, teda plné spektrum vojenské výzbroje od ručních zbraní až po jaderné zbraně. To je první věc. Má k tomu jak vývojový, tak výrobní potenciál. To je druhá věc. V podstatě je tady jenom otázka poměru a závislosti a nezávislosti, s tím, že dnes vlastně jediní jsou dva výrobci jaderných hlavic, což je Francie, což je Británie, ovšem Británie nemá vlastní nosiče, většinou Británie používá jaderné hlavice do amerických raket, které používá na svých ponorkách. Francouzi mají vlastně všechno svého vývoje a své výroby. Německo je schopné vyrábět jaderné zbraně taky. Když se podíváme na výzbroj pozemních sil, v Evropě slouží německé, francouzské a britské tanky v západní Evropě. Americké tanky už tam dneska prakticky neslouží žádné. Totéž obrněná technika, ať už obrněné transportéry nebo bojová vozidla pěchoty, prakticky až na nějaké výjimky, jsou to konstrukce a výroba evropská. A prodali svoje zbrojovky, jako třeba švýcarská firma Mohawk nebo rakouská Steyr americkému konsorciu General Dynamics, takže majetníky jsou Američani, ale vývoj a výroba jsou evropské. Pěchotní zbraně si dělá pomalu každý sám. Co se týče letadel,
tak dnes vlastně slouží většinou v západní Evropě, u hlavních států slouží evropské letouny Eurofighter a 2000 Typhoon a ve Francii jsou to Rafale. U některých států, pravda, slouží americké letouny F-16, výjimečně se objevují asi ve dvou zemích Evropské unie letouny F-18. Takže tvrzení, že 80% výzbroje států Evropy nebo Evropské unie americká, je nesmysl. Vidíte, já jsem to právě četl a oni ty Američani, když to řekli, že ale si budeme... Ale to, že někdo něco napíše, to neznamená, že je to pravda. Až to nesmíte číst někde na Seznamu a podobně, kde se nepotkáte s vojenským odborníkem ani ve snu. Já jsem myslel, že oni citovali jenom to, co říkali ti představitelé Evropské unie, a spíš mě zajímalo to, že se okamžitě ozvali Američani, že by tím pádem, kdyby se tady snížil ten dovoz amerických zbraňových systémů, takže by museli uvalit na Evropskou unii další sankce. Oni pořád strašně rádi uvalují sankce na někoho jiného. Ano, jo, no tak jako... Řekněme si to na rovinu, Evropská unie, obzvláště tedy Německo, jsou silně propojeny se Spojenými státy, ale říkám, když se podíváte na konkrétní, řekněme, druhy výzbroje, tak dneska převažuje v Evropské unii evropská výzbroj. Některé menší státy, jak říkám, používají třeba letouny F-16, některé státy používají samohybné houfnice M109 různých verzí, ale to je dneska menšinová záležitost. Jak jsem řekl, je tady problém vlastnictví některých evropských zbrojovek nebo třeba loděnic, Howaldtswerke, že jo, v Německu patří také Američanům, ale to je věc druhá. Firma BI Systems má zase pro změnu obrovskou divizi ve Spojených státech. Ten průmysl je propojený, ale jaksi tvrzení, že většina výzbroje v Evropě je americká, to platilo někdy v 60. letech, ale dneska to pravda není. Na druhé straně Evropané leckde pokulhávají ve vývoji a výrobě výzbroje, třeba Eurofighter Typhoon nikdy nebyl žádný velký zázrak. Angličané kupují letouny F-35, některé další země také, ale tyto letouny nejsou náhradou za nějaký F-35, ale je to náhrada právě za starší americký typ F-16. Tak teď bych se vrátil se od zbraní zase do jiné situace. Pane Kollere, jak vidíte tu vyhrocující se situaci u Iránu? Už jsem se toho tady zmínil. Američani už tam poslali letadlové lodě, mají připraveno údajně 120 000 vojáků. Myslíte, a vyhrožujou, že tam okamžitě vlítnou, pokud si začnou Iránci sami, poté co část iránské armády, takzvané ty gardy jejich, označili za teroristickou organizaci. Tak jak to tam vidíte v tom Iránu? Irán je sedmým státem, který se zatím Američanům nepodařilo rozbombardovat. No, za prvé, iránské revoluční gardy jsou nejlepší součástí jejich ozbrojených sil a jsou jim podřízeny raketové síly. Teroristická organizace, to je možná silné kafe, na druhé straně fakt, že Irán podporuje Hamas, což teroristická organizace je a působí v Palestině. A pravděpodobně i nejenom tam. Co se týče možnosti vojenského střetu mezi Spojenými státy a Iránem, Spojené státy mají určitě obrovskou převahu, což je dáno převahou letectva. Tam je naprosto jasná drtivá převaha amerického letectva, které můžou působit nejen z těch letadlových lodí, které tam nejsou zrovna v ideální pozici, pokud by vpluli někam za Hormuzský průliv. Ale oni mohou nasadit letectvo i z pozemních základen v okolních zemích, takže základem palebné síly na bojišti je dneska letectvo, Spojené státy mají obrovskou převahu.
jsou schopny skutečně zasadit Iránu zásadní rozhodující letecké údery. Takže to vyhlášení toho iránského ministra obrany, že letadlové lodě jsou snadným cílem, tak to je v podstatě jenom takové holedbání, asi podobné, jako bylo holedbání Saddáma Husajna, že Američanům napráská, že jo? Protože... No, ona je situace asi taková. Letadlová loď je především velká loď, ta se nedá potopit jen tak jednoduše. Může se samozřejmě podařit zásah pomocí nějaké řízené střely, ať už letecké nebo pozemní, která doletět může, zasáhnout může, může nadělat škody. Ano, to nelze vyloučit, to je reálná možnost, kterou musí Američané počítat. Oni mají samozřejmě obranu proti taktickým řízeným střelám, takže je otázka, kolik těch řízených střel doletí. Ale to se ztrátami se musí počítat, ale jako představa, že by Iránci zlikvidovali americké vojenské námořnictvo a letectvo, no. To prostě ne, tak to není. No ale oni mají smlouvu s Čínou. O vojenskou smlouvu. Já jsem přesvědčen, že Čína kvůli Iránu do války nepůjde. Kvůli Rusku ano, ale kvůli Číně, kvůli Iránu ne. A myslíte si, že opravdu ta válka Spojených států s Iránem vypukne, nebo je to jenom podobné harašení zbraněmi, jako to bylo u Kima v Severní Koreji? No, to je otázka. Takhle, Kim není takový problém jako Irán, protože Kim tam sice strašákuje a může být i, řekněme, určitým lokálním bezpečnostním faktorem, ale Irán to je o něčem jiném, protože Kim vlastně ohrožuje akorát Jižní Koreu, on ji ohrožuje a neohrožuje, to je takové trošku složitější celé, ale Irán má proti sobě Saúdskou Arábii a další země, které spolupracují se Spojenými státy a má proti sobě Izrael. Tam je jako to soustředění těch nepřátel podstatně větší. A já se docela divím, že Iránci si nedají pokoj a ten Hamas stále podporují, protože pokud by přestal, řekněme, ten konflikt mezi Hamásem, který působí na takzvaných palestinských územích a Izraelem, tak by bylo asi dobrých 50% problémů pryč. A tady bych řekl, že Irán možná přeceňuje svoje síly. Je velký rozdíl, jestli by se v Iránu vyloďovala americká námořní pěchota nebo se bombardovalo, ale převaha amerického letectva je drtivá a oni skutečně jsou schopni způsobit těžké ztráty Iránu a to je fakt. A je otázka, jestli se Iránu vyplatí ten Hamas podporovat nebo ne za každou cenu. No tak oni, Iránci, jsou zásadně od samého počátku proti vzniku Izraele, takže podporují Hamas, který s Izraelem bojuje, že? Ale problém, protože Izrael není žádný teroristický stát, je to normální stát, demokratičtější mimochodem než většina okolních arabských zemí, ať se to komu líbí nebo ne. A v tomto případě můžeme mluvit o iránské agresi. Oni nemají společné hranice. Izrael neohrožuje Irán nějakým útokem. Ne, nemají, ale... Tím, že bojuje proti jeho jaderným zbraním, což je vcelku pochopitelné, protože raketové síly, případně jaderné, by byly ovládány politickými ozbrojenými silami, což jsou ty revoluční gardy, ale pokud někdo posílá teroristy, aby někde dělali problémy, no tak je to určitý způsob agrese, řekněme si to na rovinu. O tom, jestli se to Evropské unii nebo někomu líbí nebo nelíbí v záchvatech takzvaného antisionismu, ale to je objektivní realita a tady bych řekl, že je z hlediska Iránu velký mezinárodní problém. Musíme neustále, takhle v našem mainstreamu a vůbec i mezi lidmi se právě díky tomu, že tam je nátlak Spojených států na ten Irán, tak spíš se kloní k tomu Iránu, ale my si musíme uvědomit jednu věc. Irán to je fundamentalistický islámský stát, horší snad už je jenom Saúdská Arábie.
Ano, akorát, že jedni jsou šíti a druhý jsou sunniti, ale výsledný efekt je podle mě stejný, jestli je islámský terorista šítský nebo sunnický, vyjde ve výsledném efektu a ve vztahu k ostatním, řekněme, neteroristickým a neislámským zemím je jedno za 18, druhé za 20 bez dvou. Ano, přesně tak. Teďka ještě poslední otázku před přestávkou. Pane Kollere, jak se díváte na problém, který neustále řeší Čína se Spojenými státy tím, že vyhrožují, že začnou sestřelovat ty špionážní letadla, které tam lítají nad těmi jejimi umělými ostrovy? No, ono to nejsou špionážní letadla, to jsou normální letouny amerického letectva nebo námořnictva a tady patrně jde o výklad mezinárodního práva. Je to čínské území nebo není to čínské území? A to je velký problém z hlediska mezinárodního práva. Ten ostrov existoval nebo neexistoval? Jestliže existoval ten ostrov, už předtím, byť třeba mrňavý, a Číňani ho obsadili, aniž by měli jiného majitele. Takže tady je otázka především mezinárodního sporu. Pokud ten ostrov neměl jiného majitele, než je Čínská lidová republika, tak jim těžko může někdo zakazovat, aby si ten ostrov navršili nějakým betonem. To bychom mohli pronásledovat dneska Nizozemce alias Holanďany dříve za to, že si vyrábějí různé také umělé hrazené a odvodněné prostory na svém území. Taky jim nikdo za to nenadává. Takže tady bych řekl, že je to velmi složité a muselo by se asi prokazovat, jak to vlastně s tím ostrovem a neostrovem je, protože i když by ten ostrov třeba byl vidět jenom za odlivu a je to tedy jasná pevnina, že to neplave jako nějaká loď, no tak je to území a to území teda patří tomu, v jehož teritoriálních vodách ten ostrov je, buď a nebo tomu tedy, kdo na něj přijde první, abych tak říkal, vztyčí na něm svoji vlajku. A jestliže ten ostrov existoval nějakým způsobem, byť mrňavý, a Číňani si ho nějakým způsobem upravují, ať si tam dělají, co chtějí, no tak je to jejich území. A tady se dostáváme zase do toho, k té otázce, jako to je stejné, jako můžeme říct, dobře, no, Spojené státy mají Havaj, že jo, je to nějaký 50. stát, tuším, Unie, nebo 50. A je to tedy americký stát, jo? A jsou všechny ty korálové ostrůvky kolem Havaje americké, kdy tam jsou tisíce ostrůvků, velkých, malých, některé mizí za přílivu, komu tedy vlastně patří? No, co se týče Havaje, tak jednoznačně Američané říkají, Havaje je jasná, že jo? Ale oni mají i to území okolo. Ale je americký taky nějaký atol 500 kilometrů nebo 500 námořních milí od Havaje? To nevím. No a to jsme u kořene problému. Takže otázka těch čínských ostrovů, ať už teda více či méně umělých, je velmi složitá a mělo by se to nějakým způsobem řešit, ale já mám dojem, že Mezinárodní soud potvrdil, že ty ostrovy jsou čínské. No právě, já to taky mám dojem, že oni jsou, že potvrdil, že jsou čínské ty ostrovy. Nicméně tam nad nimi přelétává to americké letectvo a Číňanům se to nelíbí celkem logicky. No tak to bych chápal, že se jim nelíbí, když jim někdo lítá nad hlavou. Myslím, že Američanům by se taky nelíbilo, kdyby jim kubánské letectvo přelétávalo nad Floridou, když to řeknu na rovinu. Ale v tom případě by to Čína měla nějakým způsobem řešit u Mezinárodního soudu a ten by měl nějakým způsobem rozhodovat. No a jestli nerozhodne, tak by skutečně mohlo k nějakému střetu dojít. No, já bych si to nepřál a teď jsem četl... Ani já. To bych si určitě nepřál. A teď jsem četl další a teďka se zeptám na jinou věc. Na Ukrajině se ujal, byl inaugurován nový prezident. No, Zelenský. Píš nový komediant s proměnitím. Ano, komediant. Ale víte, co je zajímavého, co řekl? Že by se chtěl zasloužit o ukončení války na východě Ukrajiny.
Vidíte ty jeho snahy jako realizovatelné, anebo jak asi by to mohl ukončit? Tam ty dvě republiky, ty už pod Ukrajinu asi nepůjdou, to by se báli. Ale já to řeknu na rovinu, on nemůže udělat vůbec nic, protože to je loutka oligarchy Kolomojského, který se potřeboval zbavit oligarchy Porošenka v rámci rvačky o koryta na Ukrajině. Ukrajinský prezident je absolutní nula sám o sobě, která vůbec nic nerozhoduje a jeho výroky jsou pustá komedie. To jako Dit Kolomojský byl jeden z největších agresorů, kteří se podíleli na rozpoutání války. Mluví se o tom, že on stál i za tím sestřelením toho do malajzijského či kterého dopravního letadla. Takže tady já takováto vyjádření vidím naprosto komicky, to je jenom propaganda a pak se bude tvrdit, že ti oškliví separatisté, že nechtějí mluvit s komediantem. Beru to s velkou nadsázkou. Já si myslím, že to, jestli je nebo není občanská válka na Ukrajině, není otázka komického prezidenta, tam jsou daleko vyšší zájmy. Především zahraniční, taky jsou tam zájmy, samozřejmě. Ještě, samozřejmě. Ano. Poslední otázka. Co říkáte na tu hysterii proti poslanci Ondráčkovi, myslím, že se jmenuje Zděnek, který si jel podívat do Donbasu a do Luhanska, a oni mu tam udělali přivítání, že mu tam hráli českou hymnu a českou vlajku na auto mu dali a tak dále, i když on tam jel soukromně a hlavně přiveze tam místním sirotkům hračky a tak dále a ty z toho se mohli zbláznit. Jak to vidíte, pane Kolerevi? Já vidím, že to je na všechny strany pustá šaškárna. Za prvé, kdyby naši politici používali mozek a nechovali se s prominutím jako opice, tak by byli rádi, že někdo se tam jede podívat a bude mít objektivní informace. To je první věc. Nad tím já úplně žasnu na ty úrovni jejich projevů. To, že někdo veze sirotkům dárky, no to by měli tleskat a ne dělat čaškárny kolem únosu sirotků, které chce provádět reprezentantka křesťanských lidovců Šojdrová ve vztahu k pravděpodobně ani neexistujícím sirotkům ze Sýrie. A osobně jsem toho názoru, že to je opět další taková veliká komedie šaškárna, stejně jako ten boj proti paní Benešové. Já upřímně řečeno nemusím nikoho, kdo je svázaný s ČSSD, snad s výjimkou Foldiny, takže nemusím nějak zvlášť ani paní Benešovou, ale zrovna tak nemusím ani tedy ty, kteří vytvářejí komedie, zatímco jiní ve stínu této komedie prodávají naše litium. A to je přesná šaškárna. Ondráček je reprezentant KSČM. Rusko není žádná komunistická země dneska, to je země, která má dál ke komunismu než Evropská unie, k takovému tomu agresivnímu komunismu, když to tak řekneme. Ondráček v podstatě nikdy nespáchal žádný trestný čin, přesto se proti němu dělá štvanice, nadává se mu. Já osobně neznám, nikdy jsem se s tím člověkem nepotkal, ale to, co se kolem něj děje, to je pustá komedie, pustá ideologická štvanice, která nemá úroveň. Tím to jenom ukazuje, že skutečně naše politická úroveň, naší repolitické reprezentace se kanalizuje někam na úroveň Ukrajiny nebo nějakých afrických zemí. Je to ostudné, je to trapné a celé to show kolem toho, že Vondráček se tam byl podívat, je naprostá pitomost. Měli by být, jak jsem jich řekl, podle mého názoru rádi, že se tam někdo podívá. Na druhé straně ti lidé v těch regionech taky se neprojevili moc chytře, když tomu tam dělají jako soukromníkovi show jako oficiálnímu představiteli státu. Na druhé straně se můžeme podívat, když tady byl americký turista soukromně v parlamentu a celá naše politická
reprezentace, až nad pár výjimek před ním stála v pozoru a klaněla se mu jak nějací černoši, kdysi kolonizátorovi v Africe. Ano, takže ano, on, ti, co nadávají Ondráčkovi, že ho tam jako turistu vítají jako oficiální osobnost, tak by se měli podívat, co oni sami předváděli, když přijel americký turista. Já bych řekl, že je to jedno za 18, druhý za 20 bezdů a připadá mi to, jak když zloděj volá zloděje. Oni vysvětlete, proč zrovna se soustředili na toho Ondráčka? No tak musí nějakým způsobem napadat, že jo. KSČM, a já se spíš divím, proč nenapadají Filipa, ale to je asi tím, že Filip je dneska trapný slouha Babiše. Ano. Euromarxistů, no tak ten jako je samozřejmě jejich poskok. O gambleru Dolejšovi nemá cenu se bavit, o soudružce Konečné, která by nás afrikanizovala, patrně o té také ne, no tak se musí někdo najít, aby se mohlo ukazovat, že teda ty zlí komunisti, když se na to podíváte, kde vidíte dneska nějaké oficiální komunisty, jo? Protože Filipa Dolejš, to už, jak jsem říkal před chvíli, žádní komunisti už nejsou, to jsou slouhové oligarchů a euromarxistů, takže když je tam někdo trošku jiný jako Ondráček, což je asi, říkám, asi já ho neznám, v zásadě čestný člověk, který nikomu nic neudělal, sloužil u pohotovostních jednotek, stejně jako tam sloužil kdysi každý nebo téměř každý příslušník veřejné bezpečnosti, včetně jaksi současného ministra obrany Metnara, ano, na kterého kvůli tomu nikdo neútočí, no, no tak se hold hledají důvody a dělá se kravál, místo aby se mluvilo o tom, že někteří politici vyloženě kašlou na tuto zem a prosazují cizácké zájmy, tak se řve o komunistech. Podle mého názoru to je ten problém, že naše politická opozice, protože nemůže mluvit o vlastenectví, nemůže kritizovat současnou vládu a jejího úžasného premiéra oligarchu za to, že slouží cizím zájmům, tak si nalézá náhradní téma a povyk o neexistujícím komunistickém nebezpečí. Já si to myslím taky, protože já mám takový dojem, že díky vedení páně Filipa komunisti už hrají z parlamentu labutí píseň. No, pokud si tam neudělají pořádek, tak s velkou pravděpodobností ano. To je stejné hrobařství jako v ČSSD, Hamáčka, ano, ano, a Petříčka a Dean Zbíra a jim podobných, kteří, jak jsem psal ve svém článku, by si nejraději zapíchli mezi půlky vlajku, na které je napsáno velkými písmeny ano, pane premiére. Přesně tak. Pane Kollere, díky za povídání. Dáme si teď 4 hodinky přestávku, protože jsme začali případně později. To můžeme i zkrátit, když jsem tedy začal pozdě. Tak 10 minut. Zvítězili. Takže 10 minut přestávku. 10 minut přestávku a za 10 minut opět naslyšenou, jo? Ano, díky. Tak, halo, halo, volám pana Martina Kollera, slyšíme se? Halo. Tak, už jsem tady, a vy? Ano. Tak ještě jednou, pane Kollere, dobrý večer. Dobrý večer. Protože už tady přišlo hodně SMSek, já jenom řeknu, že můžete, vážení přátelé, i telefonovat na telefon 731 720 756. Tak začneme s otázkami na vás, abychom to všechno stihli. Tak, už na to jdu. Dobrý večer, pánové. Jak bych měl správně technicky odpověď na tvrzení, že se Češi podíleli na holokaustu Romů, že Lety a někde u Hodonina byly koncentrační český tábory pro Romy? Kolik maximálně tam bylo umístěno Romů? Také se zdůrazňuje to, že ostrahu zajišťovala česká protektorátní policie. Děkuji za odpověď. Bohumír Gruber z Brna. No, to jsme už milionkrát omleté otázky, ano, romského pracovního tábora, že ten byl zřízen proto, že tady vládla třetí říše, německá třetí říše, nacistická třetí říše a rasistická třetí říše, která zařadila Romy do stejné kategorie jako Židy s tím, že byla rozhodnuta je fyzicky vyvraždit.
pracovní tábor by jinak takto zřízen s velkou pravděpodobností nebyl. Takže to je výsledek nacistické politiky, je to výsledek politiky kolaborující vlády protektorátu Čechy a Morava, reprezentované prezidentem Háchou, Emanuelem Moravcem, já nevím, Krychtálkem a dalšími individui, které napomáhali a podporovali skutečně i holokaust a vyvražďování takzvaných nižších ras. Konec konců u nás krátce po té, co vznikl protektorát Čechy a Morava, tak vláda protektorátu, ta česká, řekněme loutková vláda protektorátu, zde zavedla norimberské rasové zákony. Takže to je problém nikoli českého národa, to je problém akorát českých zrádců, kteří posluhovali cizákům, a na to by si měli vzpomenout i všichni, kteří posluhují německým cizákům dodnes. Konec konců stává se stále evidentnějším, že mnozí z našich politiků, zvláště těch proevropských, když se podíváme na jejich rodiny, jejich historii, tak zjistíme, že v mnoha případech už mají jaksi svoje kořeny mezi zrádci této země, kteří postuhovali nacistům za druhé světové války. Já bych jenom posluchači Bohumírovi Gruberovi dodal, aby si v archivu našel pořad, který jsem dělal před časem, to bylo v době, kdy to hýbalo českým mainstreamem a obžalobou Tomia Okamury o tom táboru v Letech. V tom táboru v Letech nebyl zabit ani jeden jediný člověk. Tam bylo několik desítek obětí, ale byly to oběti na tyfus, který tam zanesli sami ty internovaní. Takže k tomu jenom, ale říkám, mám k tomu celý hodinový pořad. Tam se mluví o tom, že je to koncentrační tábor. Ano, z obecného hlediska to koncentrační tábor byl stejně jako třeba všemožné jiné pracovní tábory, protože tam byly koncentrovány za určitým účelem nějaké osoby, nebyl to vyhlazovací tábor, oficiálně to byl pracovní tábor a byl zřízen na základě požadavku knížete Schwarzenberga, který chtěl levné pracovní síly, nechci říct přímo otrocké, které by pomohly při likvidaci lesní kalamity po nějakých přírodních kalamitách. Problém byl v tom, že tam vlastně jako první vůbec nebyli Romové, byli tam Židé z protektorátu. No a protože tam soustředili různé doktory, právníky, zubaře a podobně, no tak ti patrně nepodávali ten správný fyzický výkon jako profesionální dřevorubci, no tak byli posláni do Terezína Osvětimi. Romové byli teprve druhé osazenstvo tohoto tábora. Ona i ta ostraha byla slabá, oni se mohli pohybovat relativně volně, přišli tam za nimi jejich rodiny, byli ošetřováni lékaři z okolních vesnic a tak dále. Ale jak říkám, první osazenstvo tábora v Letech byli čeští Židé. Tak tady mám další otázku. Dobrý večer, pánové. Jaká je pravděpodobnost nákupu ruských zbraní pro českou armádu? Velice děkuji za odpověď. Petr z Poděbrad. No, není žádná, protože to je politická otázka. Stejně jako jsme před rokem 89 nenakupovali americké, francouzské nebo německé zbraně, ať už byly jakékoliv kvality, no tak dnes nenakupujeme z hlediska změny své geopolitické pozice a z hlediska zájmů současné legálně a demokraticky zvolené vlády a jejího vztahu k našim spojencům. Nenakupujeme zbraně z Ruska a nakupujeme je teda, pokud je musíme nakupovat, ze spojeneckých zemí současných. Protože je to politická, nikoli technická otázka. Ano, přesně tak. A další věc, pane Kolere, protože pro náš dnešní současný establishment je Rusko zavilým nepřítelem.
Jistě, jako to je zase politický konstrukt, tím nemá cenu se zabývat, ale z hlediska nákupu zbraní, nákup zbraní jakýkoliv, je otázkou skutečně politickou, nikoli v technickou a odbornou. Ano, já bych mě zajímalo velice krátce, jaký je rozdíl v kvalitě těch zbraní současných mezi ruskou proveniencí a západní proveniencí? To se nedá říct nějakým všeobjímajícím, abych tak řekl, globálním názorem. To bychom museli brát jednotlivé typy nebo skupiny výzbroje, počínaje noži a končí, já nevím, laserovými děly a strategickými ponorkami. Obecně se dá říct, že ty zbraně jsou relativně srovnatelné. Tak. Plus minus, někdo má chvíli převahu tam, někdo má přívahu jinde, pak se to vymění, někdo přijde s novým nápadem, někdo něco rychleji zavede. To je neustálý takový ten závod zbrojní z hlediska technologií, otázka schopnosti nahrazovat zastaralé typy a tak dále. Je to velmi široké téma. Máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, zdravím vás oba, tady Ivan u telefonu. Já bych jsem chtěl jenom kvitovat váš nesouhlas s pohledem na tam mám ozvěnu, teď už je to lepší, promiňte. No povídejte, jste ve vysílání. Ano. Je to hrozné, že tam ta ozvěna. Takže z názvem strany Piráti. Rád bych chtěl vidět, jak by se tvářily úřady, kdyby si někdo dal za název politické strany pedofilní strana, anebo strana organizovaného zločinu. To by mě velmi zajímalo, jak by se na to úřady dívali. No pokud by byla ta politická strana správně euromarxistická a proevropská, tak by jim to s radostí dala. Kdyby ta strana byla vlastenecká, tak by to samozřejmě nedostali. Naprosto jasné. Dobře, děkuji vám za odpověď, mějte se pěkně. Taky, neschledanou do Anglie. Neschledanou. Naschle. Tak teď vemu další otázku. Dobrý večer, pěkný večer, pánové. Není trochu ironie a paradox, že příznivci milionů chvílek svolávající k petici jsou většinou voliči stran, které nejvíce odmítají myšlenku referenda, ptá se Jiří Neuberg. No ale přece základem současné evropské takzvané západní demokracie je co? Lež, pokrytec, korupce, sprostota. No tak o čem se budeme bavit? Přesně tak. Další dotaz. Prosím o komentář na téma Huawei a USA a Čína a EU. Proč je kolem toho tolik povyku a jaké je pozadí? Děkuji a dobrou noc, Klíma. No tak pozadí. Já bych řekl, že to je tahanice o informační systém. Tady je těžko se k něčemu nějak hluboce připojit, řekněme si na rovinu. Informační síť, do které patří tedy i mobilní telefony případně, má samozřejmě svoji zpravodajskou hodnotu. Není žádná novinka, že americké družice monitorují kompletně všechny telefonní hovory a všechny přesuny dat, které jsou uvedeny mimo linky. Takže samozřejmě, pokud by se do tohoto systému dostal cizí systém, který by nešlo monitorovat nebo by mohl sloužit někomu jinému, no tak to samozřejmě americkým, případně tedy euromarxistickým zájmům vadí a snaží se jaksi tuto konkurenci zlikvidovat. Tak bych řekl. Je to v podstatě o informacích a informační válce. Teď nás špízují Američani a nechtějí dopustit, aby nás špízovali Číňani. Tak asi.
To je z vojenského hlediska, no a pak je to samozřejmě ekonomický problém, protože Huawei je velký výrobce elektroniky, která je masově nakupována, no a když se vyžene z trhu, tak tam může být jiný, řekněme, pro ty, co dělají kolem toho kravál, příjemnější a sympatičtější výrobce. Přesně. Navíc, tak. Teda kromě té, řekněme, informační války. Tak máme tady telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, slyšíme se velmi dobře. Takže já vám přeju krásný, ještě jednou krásný večer, Lubor Bešek z Brna. Dobrý den, pane Kolere. Prosím vás, dobrý když vás takhle vždycky poslouchám, tak já si říkám, že vy musíte mít opravdu perfektní názor, vy máte dobrý selský rozum. Já bych se vás právě proto chtěl na něco zeptat. Trošku si zahrnu na sluníčkáře, nebo jako prostě budu vidět všechno růžově a dejme tomu, že Evropa dopadne dobře, nebo že tyto volby dopadnou dobře, situace se změní, veškeré rizika se zaženou, prostě fajn. Jak si myslíte, že bychom se my jako Česká republika mohli ještě osamostatnit? V podstatě já v tom už ani nevidím možnost, protože my, neříkám, že musíme být závislí na Evropské unii, to je prostě, to je hrůza. Ale veškeré firmy, veškeré fabriky, co to existovaly, tak všecko je to rozkradené, všecko to chátrá, je to prostě v troskách. Na čem my bychom mohli obnovit naši ekonomiku? Vždyť my jsme totálně závislí na tom cizím exportu. A nehledě na tom, že tady máme jak ty, jak se jim říká, no děkaný prestižních univerzit, Karlovy, Masarykovy a tak dále, a ještě ke všemu piráty, kteří hlavně mladým sugerovávají do hlavy, všichni mějte vzdělání, nikdo nepracujte, kdo je dělník, je něco, je nějaký podčlověk a tak dále. Prostě tady se náš kapitál, naše české vlastenecké ručičky, že prostě to, na čem my jsme postavení, tak všechno je zrušené. Takže toto je moje otázka na vás. Jak si myslíte, že bychom pokračovali, kdyby se to teda změnilo, jak bychom se my mohli osamostatnit? A jenom toto je otázka na vás a jenom prosím vás, pane Kapale, mohl byste se podívat na mail? Poslal jsem vám to zprávu. Jinak děkuju vám a budu poslouchat rádio. Nashledanou. No, podívejte se, ta provázanost je vzájemná. Tady je celá řada obrovských lží v Evropě. Největší evropská lež je německá historie. Od 19. století se vyrábí v podstatě pargermánská historie o tom, že největší géniové, kteří dali Evropě civilizaci, jsou Němci. To je pustá lež samozřejmě. Protože už před 4000 lety existovaly v Rusku města, která velká města, která kooperovala s Chetity a s Etrusky, kde byla v té době nějaká římská říše. V podstatě jediná velká civilizace byla v té době mimo Evropy v Číně. A vůbec patrně i v celém světě, když to tak řeknu. Takže to je první věc. Je to německá dějinná lež, kterou bude velký problém zlikvidovat. V době, kdy existovala obrovská slovanská civilizace, tak hrdí Germáni, kteří ze sebe dělají mistry světa, měli rádi, aby jim netáhlo na holou zadnici někde v chýši z listí a klacků v lese. A na tom se odvíjí celá současnost. Oni tvrdí, že oni nám dávají nějaké dotace. To je sprostá lež, kterou si vymýšlejí pro hlupáky. Domnívá se snad někdo, že by sudeťáci, kteří představují hlavní politický směr v Německu a zásadní oporu Merkelové a spol, dávali něco ze svého zadarmo Čechům. 30 let neumožnili pořádně přístup Čechů na německý pracovní trh, dneska tam ve velkém pouštějí černochy. Tito lidé, že nám něco dávají, to je sprostá lež. Oni nás neustále vyžírají a rabují celé okolí. A ať se na to podíváme, jak chceme, minulý rok odplynulo do zahraničí, samozřejmě západního, nikoliv ruského, asi 800 miliard korun. Většina z nich skončila v Německu a z nich jsou placené v Německu daně. Další zmizely v daňových rájích, kde nejsou placené daně žádné. Takže celá ta slavná konstrukce Evropské unie není nic jiného, než německý pašalík
zaměřený na vyžírání okolních států, především Polska, naší republiky, Slovenska, Maďarska a dalších zemí na jih a východ. Kdyby se Evropská unie rozpadla, nestalo by se vůbec nic, my bychom dokonce získali, protože by nás už nikdo nemohl tak sprostě vyžírat. Já jsem dnes příznivec z toho směru, že bychom měli spolupracovat mírově se Spojenými státy a s Ruskem a čím rychleji a čím dále pryč od pangermánské Evropské unie. Z té nic dobrého nekoukám. Představa, že my žijeme z nich, je lež a kdo tomu věří, je hlupák. Protože kde by oni byli bez našich levných pracovních sil, bez našich surovin, bez našich zemědělských výrobků, bez podvodů, kdy se do Německa vozí naše výrobky a zpátky se vracejí jako výrobky německého průmyslu. Každý z nás přispívá na vysokou životní úroveň Němců. Já nevyčítám to osobně Němcům jako lidem a národu, ale to je stejná lumpárna a stejné svinstvo, které jsme zažívali v Rakousko-Uhersku v boji s germanizací, jaké jsme zažívali v době protektorátu Čechy a Morava. Je to docela obyčejná čtvrtá německá říše, která chce zotročovat cizí lidi. Naprosto souhlasím. Se vyplatí odejít za každou cenu a v každém případě. A můžeme si věřit, že pokud se budeme držet vůdčích světových zemí, ať jsou to Spojené státy, ať je to Rusko, ať je to Čína, tak nemusíme dělat otroky Germánů, Hitlera, který by byl určitě dnes přesvědčeným euromarxistou a vládl Bruselu. Já bych jenom dodal k tomu, co by se stalo, kdyby to všechno dobře dopadlo, tak opravdu by se nestalo vůbec nic, jenom bychom si dělali svoje vlastní zákony, tedy jak co se týče zákonodárství, tak i ekonomické zákony, nemuseli bychom poslouchat žádný diktát. Vybírali bychom daně, které, jak říkal pan Koller, odcházejí ve výši 800 miliard až bilion korun, to jsou slova pana premiéra Babiše u Merklové na západ, ale byly by zdaněny ty fabriky a řetězce tam, kde mají provozovny. Tak jako to prosazují postupně v Maďarsku. Takže my bychom na tom jenom a jenom viděli, i když jsme totálně rozkradeni. No a postupně bychom museli obnovovat především soběstačnost v zemědělství a v potravinářském průmyslu. Tak, jak se snaží prezident Trump, i když i v té Americe to bude na desítky let, ale to je jediný program, který má v Americe budoucnost. Ano, protože proto socialistická představa, dělejte méně, budete se mít líp, ta ještě nikdy nikde nefungovala. Ano, a proto taky nemůžou Trumpa ani cítit, že? No tak nemůžou ho cítit ti, kteří jsou líní, flákají se, žijí z cizích peněz, tisknou nekryté dolary a žijou z kšeftování s Čínou, kterou zároveň napadají. Oni zničili americký průmysl a dneska se diví, že musí nakupovat v Číně. To není chyba Číny, to je chyba lidí, kteří využili Čínu na to, aby si namastili kapsy s naprostým nedostatkem ohledu na Američany, kteří chtěli práci. Ano, je to tak. Tady mám SMS-ku, upřesňující SMS-ku, píše paní Zuzana, že informace o vyloučení Langa z ODS nebyla na Novinkách, to se spletla, ale magazínu.cz. Hezký večer. Takže ono už to bude za chvíli všude. Za chvilku to bude všude, přesně tak. Takže vemu další SMS-ku. Dobrý večer, vážení pánové, neslyšel jsem celý pořad, pokud o tom byla řeč, omlouvám se, jinak bych se chtěl zeptat, co říkáte na asi omezení držení některých zbraní ve Švýcarsku, podmíněný Schengenem? Tak o tom jsme se bavili. No, já mám dojem, že tam se nejedná o omezení držení, ale o omezení nabývání. Ano. Já jsem se o tom už bavil zrovna s jedním odborníkem
A tam by se snad mělo jednat o omezení nabývání, s čímž já souhlasím, protože ve Švýcarsku přibývá migrantů a ti tam se můžou dostat občanství a to jsou úplně jiní lidé než ti Švýcaři, kteří byli ochotní bojovat i proti nacistům. Takže to je podle mého názoru velmi rozumný krok, omezit možnost nabývání zbraní, zvláště z hlediska rizikových osob. Já neznám přesné znění a dikci toho zákona, ale jak říkám, dneska jsem o tom mluvil zrovna s jedním specialistou v naší zemi mělo by se tam jednat o otázku zpřísnění nabývání. Tak vemu telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer. Můžete hovořit, ano. Takže dobrý večer, tady posluchač z východních Čech Jaroslav. Já jsem, zdravím vás oba pánové, chtěl jsem jenom se zeptat pana Kollera, který nevěří na to sprejování na chemtrails, že na, i když to není asi podle vašeho gusta, na Aeronetu vyšel asi před týdnem zpráva, kde je video s bývalým šéfem americkým CIA Johnem Brennanem, který to potvrzuje, je to asi dvouminutové video, že tyto věci se provádí a je to pod zkratkou SAI, Stratospheric Aerosol Injection. Je to prostě ta jejich zkratka a je to údajně, on tam tvrdí, že to je údajně, protože sluneční paprsky jsou velmi agresivní a takže se takhle zatemně obloha. Ale jestli je to pravda nebo ne, to už je jiná věc. Ale prostě, že toto existuje, že to není žádný výmysl, takže tohle jsem asi jen tak chtěl a mějte se pěkně, ale dobrou noc. Ale v tom případě je to ale úplně něčem jiném, než se tady tvrdí, že chemii, aby z nás dělali blbce. Jo, to je to, a v podstatě to není daleko od toho, co já jsem říkal. Já jsem neříkal, že je to nemožné, ale já jsem říkal, že ten účel je jiný, než se tady tvrdí. A jestliže teda vy mi vlastně dáváte za pravdu, včetně toho Brennana, protože ano, ten účel může být nějaké zatemňování. Já jsem říkal, že to mohlo vytváření clony proti elektronickému průzkumu, pokud si vzpomínáte. Jinak já bych doplnil ještě jednu věc k tomu tvrzení, teda, že je to nějaký způsob práškování obyvatelstva, aby bylo blbé, neplodné, nevím co všechno. Já myslím, že to vůbec není třeba, když člověk vidí, jak lidi volí Babiše nebo Piráty nebo socialisty, že není třeba ani příliš práškovat. Tak bych položil těm, kteří mají stále tuto teorii v hlavě, jediný dotaz. Oni totiž nás práškují všechny. A teď mi vysvětlete, jak by se, kdyby byla pravdivá ta teorie o té nějaké, řekněme, biologické složce, která by měla poškozovat, jak by se na to teda tvářili, když práškují i cizácké slouhy na nejvyšších pozicích jako Babiš a podobně, ten by se určitě nerad nechal práškovat jako nějaká opice DDT. Takže už to je základní otázka, kterou nikdy nikdo nevysvětlil, protože ta svinstva padají na všechny, ať jsou to svinstva nebo cokoliv, když si se práškovali lesy kamencem, že třeba. Takže to nikdo nevysvětlil, jak tedy by se separovali ti obyčejní lidé od těch lepšo lidí, kteří by podle mého názoru měli být práškovali. Jak nám to začalo zlobit. Já vás slyším. Tak já už vás taky slyším, vypadněte na chviličku. Tak mám tady druhou otázku od stejného tazatele. Na ArmyWebu jsem četl spekulaci o tom, že by se naší armádě nejspíš hodil jihokorejský tank Black Panther. Co na to říkáte, pane Kollere? Díky, Jirka z Pardubic. No tak na seznamu je několik takových webů, asi úplně nejubožnější. Se magazín nebo Security Media, který patří mimochodem zkrachovalému Politbartovi. A když se na projevy na veškeré vojenské články seznamu podíváte, tak zjistíte, že to píšou sami diletanti, kteří umí dvě věci. Opisovat z nějaké zahraniční nebo cizí informace, případně vytahovat tedy informace dávno známé, jako třeba o úžasná novinka v roce 1939 vypukla druhá světová válka, jo, a podobná moudra a nová.
A druhá věc, je tam placená reklama a do té druhé skupiny patří zrovna tato pitomost o kurejských tancích pro naši armádu. To může napsat skutečně jenom naprostý diletant, protože musíme si uvědomit jeden základní faktor. Tady není otázka, aby jsme měli nějaké tanky, které vyjedou jednou za rok na někde na nějaké přehlídce nebo pro nějaké show pro děti, ale potřebujeme techniku, která je bojeschopná, ať mi autor tohoto článku, kterého patrně tedy platí automobilka Hyundai, vysvětlí, jak by zajišťoval výrobu a náhradní díly těchto tanků pro naši armádu, obzvláště tedy v případě války, kdyby byly ztráty. Jako myslí si, že by v Nošovicích odlévali vrstvené páncíře tanků, anebo že by teda z druhého konce světa k nám vozili náhradní motory. To je stupidita, kdy někdo si vymyslí na základě toho, že mu někdo zaplatí reklamu, jak je výborný korejský tank. Mně to připadá, jak když se dělalo předkolo na bojová vozidla pěchoty, tak tam mudrcové z výzkumného ústavu v Vyškově se dopracovali k názoru, že nejlepší bojové vozidlo pěchoty na světě je turecký typ Tulpar. A kdyby, jak si tito mudřeci se podívali na rozměry pro oficiálně udávané hodnoty, hmotnosti, ochrany a podobně, tak by zjistili, že ti Turci by museli mít kosmické technologie, aby to šlo dohromady. Takže podle mého názoru vozit jihokorejské tanky do naší republiky, to je, není nic jiného než reklama pravděpodobně tedy společnosti Hyundai, která je prezentována člověkem, který neví, o čem blábolí. A jak vypadají ty Black Panther, ten jihokorejské tanky, jakou to má úroveň, víte o tom něco? Ale takhle oni vyrábějí v podstatě průměrnou kvalitu, kterou dokážou vyrobit samozřejmě Němci, Američani, Francouzi nebo Britové nebo Rusové. Žádné kouzlo, možná, že by to nabídli za nějakou dumpingovou cenu, aby se s tím uchytili. Ale jak říkám, kde to chcete vyrábět? To je první věc. V naší republice se teda jde po tom, aby byl podíl české výroby na vyzbrojování armády. My dneska už nemáme hutě, které dokážou vyrábět kvalitní pancíře. To znamená, že bychom to měli vozit ze Švédska. Jsme schopni ještě dnes ty pancíře svařovat. Budeme brát náhradní díly na korejská vozidla. To je prostě z vojensko-strategického hlediska naprostý nesmysl. Tak a teď se ptám z jiného soudku. Já jsem nedávno četl, a znova opakuji, hovoříte s vojenským laikem, jenom to, co si dočtu, že jeden z nejlepších tanků na světě je izraelský tank, nějaký Merkava 4. Merkava 4, ano. Jak na tom je? No, tady je vlastně čtvrtá verze izraelského tanku Merkava, s kterým začal generál Izrael Tal, jinak tedy slavný kibucník a jeden z velitelů tankových vojsk v roce 1967 ve slavné šestidenní válce. Na základě toho vlastně byl ten vývoj realizován, protože do té doby Izrael používal nejdříve francouzské, potom americké tanky, potom používali kořistní tanky sovětského původu, které nechali na bojišti Arabové. Je to tank, který má typickou koncepci, protože je velký poměrně, je těžký a je naprosto špičkově odolný a chráněný. Důležitou změnou oproti všem ostatním současným tankovým konstrukcím je fakt, že má pohonnou soustavu vpředu, čímž vlastně se dále zvyšuje ochrana proti palbě na přední část tanku. Druhá zajímavost je to, že každá Merkava má vzadu takový menší přepravní prostor údajně pro 6 vojáků, ono se jich tam popravdě řečeno vystrojených vejde asi tak 4. Ale ten prostor tam je a je tam ani ne tak, protože by to vozidlo sloužilo jako obrněný transportér, ale proto, aby se tam mohli přepravovat vojáci evakuovaní ze zasažených vozidel, v boji nějakých poškozených a tak dále. Je to skutečně, mohlo by se říct, že by to mohl být nejlepší tank, ono ale je problém zase srovnávat. Dneska vlastně nikde není
běžný způsob klasického tankového boje. Dneska se všude válčí s nějakými teroristy a podobnými vagabundy, ale standardní tankový boj nepotkáte. Takže je velmi složité. Faktem je, že izraelský typ Merkava, já jsem psal dokonce, že i ten by se u nás mohl jaksi dostat do výzbroje, protože ono to má americký motor, má to i dovážený kanón, nebo případně dá se tam použít dovážený kanón. A vzhledem k tomu, že ten tank je těžký, tak to vlastně není takový problém, přes těch pár set kilometrů po našem území dojede po svých. Takže ano, je to jeden, řekněme, ze současných špičkových světových tanků, jestli je na prvním místě nebo druhém místě, to je opravdu otázka. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane kapelé, tady je Ivana Kaníhmová. Zdravím. Já bych se chtěla pana Kolera zeptat na jednu věc, totiž momentálně je ta situace okolo Blízkého východu velice složitá, ale já bych se chtěla zeptat na to, jak vlastně probíhala ta historie vzniku státu Izrael a vztahů České republiky vůči Izraeli, vůči Palestině, protože tam je to velice komplikovaný. A já občas sama narážím na problémy, jak to interpretovat a jak to vysvětlovat. Takže chtěla bych se zeptat na tuhle tu věc. Já upřímně řečeno sama jsem na stejné pozici, jako je pan Koller, to znamená pro izraelská, ale chtěla bych od něj znát nějaká fakta. Takže moc krát děkuju a mimochodem musím pochválit úžasný sraz rodiny Svobodného rádia, který byl úplně nádherný. Děkujem. A to je všechno. Já vám děkuju a budu poslouchat. A zdravím samozřejmě vás i pana Koera. Ano, děkujem. Takže děkujem. Na shledanou. Tak, co se týče vzniku státu Izrael. Stát Izrael historicky existoval před dávnými dobami. To je nepopiratelný fakt. Popisuje to Bible, existoval samozřejmě Jeruzalém, existoval židovský, ten byl po jedné z židovských spour proti římské okupaci, víceméně vyhnán a rozehnán a rozdělil se vlastně na tři skupiny, což byly východní židé, západní židé a ti, co zůstali v oblasti, které se tedy říká Palestina. Židé byli z největší pravděpodobností prapůvodní nebo nejstarší dosažitelní obyvatelé v tomto prostoru, ať už mu říkáme Palestina v širším hledisku, anebo Izrael, řekněme, v užším hledisku. Snaha o znovu vybudování izraelské domoviny, protože izraelský národ neměl svou vlast oficiální, se datuje už od někdy druhé poloviny 19. století a začalo to vykupováním nepoužívané a nekvalitní zemědělské půdy židovskými organizacemi. Přicházeli tam osadníci, zúrodňovali poušť, příšerná dřina. To na tom se všichni shodují. Potom vlastně je konfliktů, protože ta půda té půdě třeba někde žijí nebo ji používají okolní Arabové, půda byla koupena pro Izraelce, ty na ní zúrodňovali, vznikaly konflikty, později Britové, protože Palestina stala britským mandátním územím. Slyšíte mě? Ano, slyšíme, posloucháme. Jo. A takže to řešili a omezili vlastně možnost migrace židů do Palestiny, byly na to tvrdé kvóty, protože Arabové si stěžovali, Britové s nimi chtěli nějak být. Vlastně jedním z mála lidí, který podporoval židovskou migraci, byl Winston Churchill. Problém narostl za druhé světové války, kdy díky holokaustu nacistickému a německému prchali židé z Evropy, aby přežili. Britové jim zároveň bránili, aby se dostali do
do Palestiny a židovskou migraci, tak i díky mnohým demokratům západním skončili, řekněme, milionů v německých koncentračních táborech, které ovšem na rozdíl od pracovních byly likvidační, což začalo z hlediska naší republiky v Terezíně a většinou konečnou stanici byla Osvětim. Nicméně už za druhé světové války i před ní vznikaly ozbrojené organizace židovské, které chránily židovské zemědělce před arabskými útoky. Po druhé světové válce se celá záležitost dostala, řekněme, do další vývojové fáze a v roce 1948 na základě hlasování v OSN vznikl takový zvláštní stát, částečně palestinský, částečně židovský, trošku větší část, malinko snad byla palestinská, nechci se hádat o procenta. A ten byl slavnostně vyhlášen a vznikl problém. Arabové se rozhodli tento vlastně multikulturní stát, když to řeknu na rovinu, nerespektovat a vzbouřili se a okolní státy arabské zahájili vojenskou agresi. Izraelci bojovali improvizovanými prostředky, nákladními automobily, opancéřovanými překližkou, sportovními letouny, výrazně pomohl z Československa tehdejšího, odkud dostali jak tedy bojové letouny, tak pěchotní a dělostřeleckou výzbroj, což výrazným způsobem napomohlo přežití státu Izrael. Takže v první válce Izrael přežil, dokázali se ubránit, v rámci bojů utekli a místy možná i byli vyhnáni někteří arabští Palestinci, v některých příkvarech také za to, že spáchali různé zločiny. Je třeba říct, že se tam porušoval zákon na obou stranách, ale tak už to bohužel ve válkách bývá. Od té doby se Izrael stále drží, přestože je obklopen obrovskou přesilou, více či méně nepřátelských Arabů a muslimů, a proto se stal také jednou ze světových zbrojařských velmocí. Důvodem je fakt, že Charles de Gaulle, francouzský prezident, kterého mimochodem v době odboje podporovala řada židů, odmítl po arabsko-izraelských válkách pomáhat francouzskými zbraněmi do té doby bez problémů vyváženými do Izraele, Izraelcům a označili za agresory a vedl k tomu i nějaké antisemitské řeči. A Izraelci se na určitou dobu dostali do situace, že vlastně těžko výzbroj získávali a začali rozvíjet vlastní obranný průmysl. Následně je začali podporovat Spojené státy a tato situace trvá dodnes. Jenom pár dodatků. Za prvé, 80% území státu Izrael koupili Rockefellerové, protože ti podporovali vznik státu Izrael. Za druhé, izraelský stát, já mám o tom knížku, a vznikal už okamžitě po válce a už během války se tam utíkali Židé, kteří se dostávali do té své původní domoviny. Já bych dodal, že teda řada Židů bojovalo v rámci spojeneckých armád a dokonce židovský prapor bojovali v Itálii v rámci spojeneckých armád a významným způsobem podporovali spojenecké armády i z hlediska materiálu. Třeba izraelské kibuci je zásobovali potravinami, na to se může dostat člověk tím, že si přečte vzpomínky některých našich vojáků z tamní oblasti, kdy za druhé světové války je jednoznačně zdůrazňováno, že Židé stáli na straně spojenců, zatímco mnozí Arabové a muslimové na straně nacistů. Ano, přesně tak, ale po válce byla, když se osvobodili koncentrační tábory, v kterých přežili někteří Židi, tak se organizovala především v Německu, protože tam stále byli obtí po válce, pod americkou správou byli Židi přeživší koncentráky, občany druhé kategorie a lidi se s nimi odmítali bavit a odcházeli od nich, neprodávali jim jídlo, i když měli lístky a tak dále.
Tak oni... No ano, oni pronásledovali v Německu i antifašisty, to není nic nového. Ale... Musíme si uvědomit, že denaci končena a sudeťáci nebyli denacifikováni vůbec. Vůbec, ano. No ale když se ti Židi dostali do, protože tam byl nábor dělaný, když se dostali do té země zaslíbené, na to té své domoviny, tak tam v té době, to mluvím o roce 45-46, tam vlády Britové chytali tyto Židy a zavírali je do dalších koncentračních táborů za velmi nepříznivých životních podmínek. Co jste říkal, pane Kolere? No, že měli nějaké ty koncentráky Britové na Kypru. Ano. Nejenom teda přímo v prostoru mandátního území Palestína britského, ale i na Kypru. Ano, na Kypru je měli... Ti uprchlíci v některých případech nakupovali lodě a snažili se překonat Středozemní moře, aby se dostali z dosahu nacistů. No a někdy to končilo tím, že museli tu loď doslova potopit, aby se mohli zachránit na izraelském území a tak se tam vůbec dostali. No a když je Britové chytili, no tak je šoupli do koncentráku. Ano, přesně tak. Já o tom mám opravdu, je to strašlivé čtení, ale mám o tom knížku, která to popisuje opravdu podrobně. Takže vezmeme další dotaz. Dobrý večer, pane Kolere, jaký máte názor na připojení neboli anexi Golanských výšin k Izraeli? Nezaznamenal jsem protest jako u Krymu, nebo opačně jásot jako u Kosova. Osobně nemám zatím názor, zatím si ho postupně vytvářím. Objektivních informací je málo, jak se mi jeví. Děkuji a zdravím, Petr Děckas. Situace je jednoduchá. Takzvaná anexe k výšin je výsledek válek. Je to konkrétně výsledek války Jom Kippur, kde napadly arabské státy Izrael. V prostoru Golanských výšin se podařilo tankové brigádě, především Avigdora Kahalányho, zastavit několik divizí syrské armády, vrhnout je zpět a získali a upevnili pozice na značné části Golanských výšin. Část těch Golanských výšin tehdy už byla v držení Izraele. A válka Jom Kippur, která začala arabskou agresí, vytvořila situaci, že se dostala do držení Izraele většina Golanských výšin. Je to tedy výsledek války, je to výsledek války, kterou zahájili i arabské země, a Golanské výšiny jsou strategický prostor, který umožňuje obranu Izraele proti Sýrii. Tady je třeba si říct, že syrská armáda byla patrně nejlepší z armád, které proti Izraeli dlouhá léta bojovaly. Pro Izrael by bylo velmi nebezpečné předat zpátky Golanské výšiny. To by bylo asi stejný nesmysl, jako kdybychom my dnes chtěli předat zpátky sudeťákům území, která obývali do roku 1945, nejdříve jako obyvatelé Československa, které zradili, poté jako nadřazená rasa protektorátu Čechy a Morava. No a následně byli odtamtud po zásluze vysídleni a myslím, že až na nějakých slouhů by asi nikdo nechtěl, aby se nám sem zpátky stěhovali sudeťáci a chtěli nám tu znova vládnout. A to můžeme přesně přirovnat k tomu, kdyby měl Izrael vracet území, která získal na základě obrany proti cizí agresi. Mimochodem celý ten euromarxismus a takzvaný protisionistický šovinismus, což je samo o sobě blbost, stačí se podívat na to, co znamená vlastně sionismus, no tak to není nic jiného, než německá snaha, především sudeťácká, o revizi výsledků druhé světové války. Tak a mám tady poslední poznámku, pak budeme muset končit doplnění o těch arabáších, píše Lubor Pešek z Brna. Koncem války byly dokonce do řad vznešené a čistokrevné árijské SS přijímání právě Arabové. Oni měli dokonce své vlastní... Muslimové z Bosny a Kosova. Ano, oni měli své vlastní ty
jednotky dokonce muslimové. No, tam byly dvě divize, že jo? No, dokonce. No, tam byly dvě divize SS přímo. Ano, muslimské, já jsem viděl fotky, taky máte pravdu. A jedna z nich se zúčastnila na prvé vraždění obránců Varšavy za doby varšavského povstání a dokonce se objevila informace, že se příslušníci jedné této divize podíleli i na vraždění obránců Prahy v době květnového povstání. Ale ta není tak nějak úplně prokázaná, takže nechci to tvrdit s úplnou jistotou. Já dal materiály všude možně o pražském povstání a informaci o tom, že by tady byly nějaké muslimské jednotky, jsem tam nenašel. Ale slyšel jsem o tom taky. No, protože tady působili, že jo, proti pražskému povstání několik formací z Waffen-SS, konec konců i maršál Scherner byl příslušník Waffen-SS. Takže když si vezmeme ten rozvrat a zmatky a promíchání útvarů, tak je to možné a nemusí to být pravda, ale nelze to vyloučit. Prostě byli to příslušníci dvou divizí SS, takzvaných muslimských. Ano. Takže, pane Kollere, díky, že jste si na nás udělal čas. Bylo mi ctí a nezapomeňte volit vlastenecké strany a vlastenecké kandidáty. Ano. Pokud mohu, což dělám tedy nerad si dělám veřejnou propagandu, přečtěte si můj článek, tam doporučuji vyloženě konkrétní osoby, kterým já osobně věřím, že by byli schopni nás bránit před euromarxistickým a německým byrokratickým terorem z Berlína a Bruselu a kolonizací naší země. Děkuji. Tak nemáte zač, protože Svobodné rádio bude volit SPD, bude kroužkovat jedničku a osmičku. Ano. Já už jsem to říkal panu generálovi právě na tom srazu. A dneska jsem to říkal panu doktoru Davidovi, který tady byl. Takže, ano. Pane Kollere. Ono těch stran, které by se dali volit, je málo. Ano. Já jsem jich našel 5 a skutečně je třeba osobnosti. Já musím říct, že Ivan David je člověk, který něco dokázal v životě, je to úspěšný doktor, je to vlastenec a netáhne se za ním žádná korupční a jiná špína. A o tom, že je statečný, to projevil při hlasování, že byl proti přeletu bombardéru NATO a Ameriky proti Jugoslávii v 99. roce. Byli 3 členové vlády, kteří byli proti tomu a hlasovali ve vládě proti tomu a Ivan David byl jeden z nich. Ano. Tak, pane Kollere. Tím prokázal stejnou statečnost jako Jiří Pejn, když odmítl hlasovat za africkou deklaraci. Ano, byl jediný. Ano. A ten, jak, a ten nekandiduje, představte si. No, ono jde o to, jestli on nemá ještě další roky funkčního období v té Evropské unii. No, jako europoslanec skončí volbami. Tak asi má plné zuby toho spolku, tam já se mu vůbec nedivím. No, asi jo, protože to je končí dnem nových voleb. Takže takhle asi. Pane Kollere, díky, že jsi si na nás udělal čas. Já se zase za čas ozvu, asi za 14 dní to vidím. A já bych si rád, strašně rád s vámi povídal o Žukovovi a o těch generálech, protože jsme to posledně načali. To je specializovaný pořad, to jako to bych nedělal. Na to jsou tady fundovaní historici, já jsem obyčejný žoldák, takže to jako takovýto odborný pořad, na to si pozvěte profesionální historii. No, ale oni ti profesionální historici kolikrát jsou suchaři. tak se o tom jenom zmíníme. Jo? Dobře, bylo mi ctí. A volte vlastní hlavou a vlastní rukou. Přesně tak. Máme to ve svých rukou a běžte k volbám, vážení, v co nejvyšším počtu. A říkejte to všem svým známým, že teď opravdu do evropských voleb jde o všechno. Jde o hodně, o Českou republiku a její suverenitu. Takže, pane Kollere, dobrou noc a ať se vám vaše práci daří. Děkuji. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, já se s vámi taky budu loučit. Pustíme si písničku a potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. A potom vám přeju taky klidnou,
ničím nerušenou dobrou noc.